nemocnici v Hradci Králové na hematologii u docenta Petra Dulíčka a mě by zajímalo, jestli existuje nějaká spojitost mezi COVID-19 a trombózou. Já děkuji za tu otázku. Ta spojitost určitě existuje. Máme dostatek informací za těch půl roku, že tomu tak skutečně je. A jsou jedinci, kteří při této infekci dostanou buďto žilní nebo arteriální trombózu. A jaká skupina lidí je například víc náchylná k trombóze? Souvisí to právě s tíží toho onemocnění. Samozřejmě starší jedinci, hospitalizovaní na jednotkách intenzivní péče, mající postižení plic a další přídatné rizikové faktory, jak pro žilní nebo arteriální trombózu, tak jsou samozřejmě vystaveni tomuto riziku více než mladý asymptomatický jedinec. A jak můžeme tromboze předcházet? Existuje nějaké doporučení? My máme dobře propracovaný systém, jak předcházet té tromboze u těch těžce postižených jedinců, pokud jsou hospitalizováni. Takže tam jsou na antikoagulační terapii, jenom se liší ta dávka dle tíže postižení tou infekcí, takže dokonce jedinci, kteří jsou napojeni na umělou plicní ventilaci, mají až terapeutické dávky, to je antikoagulanci a nejčastěji nízkomolekulárního heparínu, a ostatní, kteří jsou hospitalizováni na těch odděleních a mají které tuto infekci, tak mají profilaktické dávky. Co pacienti, co mají COVID-19, zároveň trombózu a léčí se doma? Existuje nějaká prevence nebo například, co by měli doma užívat? Tady to závisí na každém individuálním jedinci, protože když bude mladý jedinec pozitivní, ale naprosto asymptomatický, tak nepotřebuje vůbec nic, jenom dostatek tekutin. Ale pokud už k tomu je nějaký závažný trombofilní stav nebo anamnéza, že už ta trombóza u toho dotyčného proběhla, tak je to jednoznačně na tromboprofilaxi, to znamená těmi injekcemi nízkomolekulárního heparínu. A pokud ten průběh není lehký, a ten jedinec je starší a má rizikové faktory, že by dostal mozkovou příhodu nebo infarkt myokardu, což jsme také pozorovali, a má ty přídatné rizikové faktory, které jsem zmiňoval, jakože obézní, kouří nebo má cukrovku, poruchu metabolismu tuků, tak ten jedinec by určitě měl užívat acylpirin, aspirin, anupirin, čili nějaký přípravek s obsahem kyseliny acetylosalicylové. Co pacienti, u kterých se potvrdí COVID-19, zároveň se u nich projeví tromboza, budou se nějakým jiným způsobem léčit? Pokud se to stane v nemocnici, což se i přes ta opatření profilaktická, a to jsme také pozorovali, že i přes profilaktickou dávku toho nízkomolekulárního heparínu ta tromboza vznikla, tak pak se ta tromboza léčí úplně stejně jako u člověka, který dostane trombózu, vůbec s covidem nemá nic společného. No a i v té ambulantní části i ty jedinci, kteří nesplnili ta kritéria pro ten nízkomolekulární heparín nebo pro ten acylpirín, anopirín, aspirín, tak by měli být poučeni o prvních příznacích žilní trombózy tak, aby s tou trombózou přišli tedy včas. Děkuji moc za rozhovor panu docentu Petru Dulíčkovi a samozřejmě pokud budete mít další dotazy týkající se spojitostí COVID-19 a trombózy, tak se neváhejte obrátit na trombotické centrum tady ve fakultní nemocnici v Hradci Králové.